Rád bych vám ukázal, jak se vykošťuje spodní krůtí stehno. Začínám jako například u kuřete. Naříznu podélně stehno, podél té hlavní kosti. To krůtí stehno vykošťuju hlavně proto, protože ono má takové zbytnělé šlachy, skoro až takové kosti. Když chceme z krutího stehna připravit ragu, tak je dobré je úplně vykostit. Zaříznu až tady ke konci. Tu hlavní kost teď použiju v podstatě jako takové držátko. Takto to stehno nejenom vykostím, ale i stáhnu z kůže. A některé ty šlachy ještě zůstanou v tom stehně a je potřeba je dočistit. Zatímco takhle vykoštěné maso používáme třeba na krutí ragu, tak z kostí a z ořezu si připravíme kvalitní a silný krutí vývar.